Úderem 14. hodiny se v Otrokovicích otevřely volební místnosti pro volby do Evropského parlamentu. Už prvních několik hodin ovšem naznačilo, že o evropské volby není mezi lidmi příliš velký zájem. V Otrokovicích přípravy probíhaly již delší dobu, zapisovatelky, včetně předsedů a místopředsedů komisí, museli absolvovat povinné školení, kde se dozvěděli všechny potřebné informace. Dnes již od rána probíhalo zásobování volebních místností tak, aby měli všechno vybavení, které potřebují, to znamená plenty, státní znaky, stoly a vše další potřebné. V Otrokovicích je celkem 13 volebních okrsků, v těch aktuálně zasedá 122 členů volebních komisí, včetně zapisovatelek, a Otrokovice taky mají téměř 15 000 voličů. Pokud volič neobdrží hlasovací lístky ve schránce, tak si je může vyzvednout přímo ve volební místnosti. Voliče bychom upozornili možná na to, že sada obsahuje 39 čísel, z toho ale číslo 15 chybí, a to z důvodu, že ministerstvo vnitra odmítlo registraci jedné politické strany. Město Otrokovice vyhlásilo další kolo výběrového řízení Fondu rozvoje bydlení. Ten je určen všem obyvatelům města, především na stavební úpravy jejich obydlí. Dříve po povodních to byl Fond obnovy, který byl zřízen právě kvůli tomu, aby lidé mohli obnovovat svoje majetky a aby bydlení v Otrokovicích bylo příjemné a pěkné. Město Otrokovice navázalo na tuto zkušenost, protože ta zkušenost byla dobrá, a pokračovalo Fondem rozvoje bydlení. V čem spočívá výhoda Fondu rozvoje bydlení? Výhoda Fondu rozvoje bydlení spočívá hned v několika podmínkách. Je úročen 4% sazbou, což je v dnešní době poměrně výhodné. Doba splatnosti je na 5 let. Velkou výhodou je to, že úvěr není věkově omezen, to znamená, že mohou žádat jak lidé mladí, tak také například seniori. Další výhodou je také to, že úvěry jsou určeny občanům, jejichž nemovitost již je zatížena hypotékou, a pak postačí dva ručitele. Jaký je zájem mezi občany a jaká je doba splácení úvěru? Doba splácení úvěru je na 5 let. Všechny podmínky je pak možné zjistit na informacích městského úřadu nebo u pověřené pracovnice městského úřadu, ale dokumenty veškeré jsou také ke stažení na webových stránkách města Otrokovice. Pravidelně jsou vypisována výběrová kola tohoto řízení, v rámci nich je možné se přihlásit. Poté zastupitelstvo města Otrokovice rozhoduje o tom, komu bude úvěr přidělen. Jaký je horní limit úvěru a na co úvěr lidé nejčastěji používají? Úvěry lze čerpat maximálně do výše 250 tisíc a nejčastěji jsou využívány na revitalizaci bydlení, to znamená na zateplování fasád, výměnu oken, rekonstrukce bytových jader a další opravy, které například přispívají k úsporám energií. Letošní, už šestý ročník charitativní akce Děti dětem vynesl přes 192 tisíc korun. Peníze jsou určeny na rekondiční pobyty mladých dětí s rakovinou krve. Akce se uskutečnila v Otrokovické besedě a výtěžek tvoří dobrovolné vstupné a příspěvky sponzorů. Viděli jsme plejádu sponzorů, účinkujících a všech, kteří se na dnešním, ani ne projekt, ale já bych tomu řekla festival, kulturní festival, protože šestý ročník, můžu říct, že je to už tradice tady v Otrokovicích, takže tak, jak přibývají sponzoři, tak přibývají i účinkující, je to neuvěřitelný zážitek. A my jsme jim teda všem poděkovali, ale já bych z tohoto místa ještě poděkovala rodině, paní Zvoníčkové, dětem a manželovi, protože vím, když manžel dělal kariéru a dosáhl asi ten nejvyšší post,
tak tehdy se děkovalo mně, že jsem to vydržela. Takže já děkuji vašemu manželovi, že to s váma vydrží. Pevně věřím, že někde hluboko v nás všichni víme, že nejdůležitější věcí není, abychom my sami za každou cenu vyhráli. Nejdůležitější a nejkrásnější věcí zároveň je pomoci druhému vyhrát, i když to znamená změnu či zpomalení v našem vlastním životním závodě. Letošní výtěžek poputuje na úhradu rekondičních pobytů pro malé pacienty z Olomouce. Neboť nejen náročná a intenzivní léčba na oddělení, ale také ozdravné pobyty pomáhají malým dětem v návratu do běžného života. Dovolte mi, vážení hosté, abych vám poděkovala za vaši účast na projektu a samozřejmě našim sponzorům a dárcům. A již nyní vás pozvala na 7. ročník, který se uskuteční v květnu 2015 opět zde v tomto krásném sále Otrokovické besedy. Ani vytrvalý déšť neodradil minulou sobotu příznivce modelů závodních aut, aby se mezi sebou utkali při pravidelném setkání na dopravním hřišti na Trávníkách. I přes kaluže vody si zmenšeniny závodních speciálů vedly nadmíru výborně. Je to jinak šampionát RC Rally Zedar, který se jede už od roku 2009. Je to třetí závod letošního roku. Sešlo se tu dneska asi 40 závodníků. Máme tady juniory, máme tady vlastně starší, čili veterány nad 40 let. Jsou to vlastně autíčka na dálkové ovládání, je to na elektriku, takže na rozdíl od spalováku to vlastně nečoudí. Je to poháněné lipolkou baterkou, je to vlastně zvětšení na toho, co je v mobilu. Rychlost vozu, to je vlastně závislá na motorku a na převodu, takže můžete mít model, který jezdí 60 v hodině. Můžete mít model, který jezdí třeba jenom 30, ale tady, jak je vidět, tak vlastně stačí, aby to auto bylo včas na daném místě, aby se netrefil kužel, aby prostě jelo to tam, kam člověk chce. Jezdíme v našem šampionátu většinou 6 rychlostních zkoušek, tak vlastně je to udělané i dneska, i když teda bylo škaredé počasí, ale vyšlo to, takže jsme udělali 6 rychlostních zkoušek zhruba do 2 minut, takže do 12 minut by měl být čas vítěze.